Vypadá to, že slušně píštíš na růvek, co, Adriane? Koupil jsem jí matce k Vánocu, ale z nějakého důvodu ji ještě neměla na sobě. Tajný deník Adriana Moula. To je titul první letošní premiéry Mosteckého městského divadla. Zřejmě nejznámější kniha anglické spisovatelky Sue Townsend z roku 1982 popisuje fiktivní zážitky 13-letého chlapce, který se sarkazmem komentuje poměry ve škole, svou první lásku nebo rozchod rodičů. Divadlo novou premiéru anoncuje jako činoherní retromuzikál. Původní adaptace má v hlavní roli 40-tníka, který vzpomíná na své mládí. V Mostě využil režisér mladého Ondřeje Dvořáka a postavu přetvořil. My máme v titulní roli Ondřeje Dvořáka, který se tomu věku Adriana Moula velmi blíží. Pro dramaturga nové inscenace Jiřího Janků z Prahy je to už pátá spolupráce s městským divadlem. Režisérovi pomáhal adaptovat hru nejen na mostecký herecký ansámbl, ale i na specifické technické podmínky divadla. To mostecké divadlo je velice specifické tím, jak je velké, že jo? Budete vědět, s kým to budete dělat, a podle toho je potřeba tam udělat drobné korekce. Mě nedobře strašná. Já na spod moc nejsem. První uměleckou spolupráci s Ondřejem Dvořákem si režisér velmi pochvaloval. To je velmi šikovný mladý herec, absolvent JAMU, disponovaný a pracovitý, takže jsem vlastně z té spolupráce dost nadšený, musím říct. A komplimenty na adresu Petra Svojitky nešetřil ani Ondřej Dvořák. Podle něj je právě režisér tou správnou postavou do divadla. Jen houšť takových režisérů do Mosteckého divadla, protože jako je to dříč. A tady ten přístup k práci na, jak na roli, tak na celém představení, tak mi strašně vyhovuje. A protože jde o muzikál, je na pódiu šestičlenná hudební skupina Alfie Stars Band pod vedením Tomáše Alferiho. Herci zpívají a tančí na hity 80. let. Přestože na nich Ondřej Dvořák nevyrostl, líbí se mu. Ty písničky znám a myslím si, že se to hodí výborně, že bude na co koukat a co poslouchat. V dalších rolích uvidíte například Jiřího Krause, Reginu Razovovou nebo Zitu Benešovou. Premiéra tajného deníku Adriana Moula proběhne v pátek 24. února v 19:30. Termíny repríz a rezervaci vstupenek najdete na webu Městského divadla Most. Nikdo nekupuje!